Teď, když jdu natáčet, tak jsem v obležení koček. Tady Britney, tady vedle Enzík. Vej, ten tady Haja, já vám ho ukážu. No, tady takhle Enzík, no, Hajinka. Vej, no. Britney ta tady běhá po zemi samozřejmě, aby jí nic neuteklo. Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa. Doufám, že si užíváte vánoční svátky, nebo že jste prožili krásné teda Vánoce. Dneska vlastně už je druhý svátek vánoční. A já tu pro vás mám spotřebované produkty, zase opět takhle misku. Takže jdeme rovnou na to, ať úplně nezdržuju. Jako první tu mám spotřebovaný lak na vlasy. Tenhle ten od Kerastase, je to vlastně z e-shopu pro vlasy.cz a tohle to je salonní balení, které právě mělo 500 ml. Já jsem si myslel, že když jsem ho tenkrát dostal, že to budu mít prostě úplně na mega dlouho, ale jako spotřeboval jsem ho poměrně hodně rychle a byl teda úplně super. Byl takovej lehoučkej, je to teda stupeň fixace, tady sice není úplně ukázaný jaký, ale je to extra silný, tady je. Byl takovej lehonkej krásně, ty vlasy neslepoval, jo, dali se prostě i během dne tak nějak jako upravovat a takhle prostě třeba prohrábnout. Udělalo vám to takovou tu helmu prostě, ten lak, ale pěkně zafixoval ten účes a pěkně ty vlasy prostě držely v tom tvaru. Takže za mě teda úplně je super tenhle ten lak na vlasy a určitě se na něj mrkněte, protože myslím si, že normálně vlastně v tom 500 ml balení se klasicky neprodává. Pak tu mám spotřebovaný další lak na vlasy, tenhle ten je teda od Taftu, nebo je to Schwarzkopf Taft Tri-Weather. A je to teda mega strong, je ta síla 5. Já už ho mám spotřebovaný teda mnohem déle, akorát jsem vždycky na něj zapomněl ho dát do spotřebovaných produktů. A ten lak nebyl špatný, takový drogerkový lak, ale zase bych řekl, že jeden z těch lepších. Držel zase ty vlasy, tu fixaci pěkně, extrémně nějak neslepoval ty vlasy, byl docela takový lehký, ale jakoby určitě víc slepoval než třeba ten Kerastase, co jsem vám ukazoval. Ale zase si myslím, že jakoby na drogerku to je normálně super přípravek nebo super lak jako, a neměl jsem s ním nějaký úplně větší problém. Pak tu mám spotřebovaný šampon na vlasy, opět od Kerastase. Také z e-shopu pro vlasy.cz a tohle je Kerastase Densific a je to šampon, který by měl obnovovat hustotu vlasů. Co se týká efektu nějaké hustoty vlasů, tak to jsem nezaznamenal. To prostě si myslím, že zase úplně žádný šampon neudělá třeba, ale obecně jsem s tím šamponem byl fakt spokojený. Měl takovou krémovou konzistenci bílou, nádherně úplně voněl. Jako parfém, prostě pánský, taková kořenitá vůně. Jako fajn, nějak ty vlasy se mi po něm nemastily, že by se mi třeba extrémně mastily třeba hned druhý den, to ne, ty dva dny v pohodě to vydrželo ty vlasy, jenže já mám problém, že já furt jak si do nich něco dávám, prostě jak si je musím mít pomalu každý den, ale někdy to poznám u nějakého šamponu, že ještě ten den už prostě večery mám mastný ty vlasy, i byť tam mám prostě právě třeba nějaký ty přípravky, třeba nějakou tu pastu, tužící nebo tak, ale tady potom se mi to právě nedělalo, že klidně jsem mohl jít spát a druhý den ještě ty vlasy jakž takž mohly fungovat nebo vypadaly docela dobře, takže celkově s tímhletím šamponem já jsem byl spokojený. Samozřejmě jsem ho nepoužíval úplně v kuse, jakože furt, protože mě to dělají prostě všechny šampony, já je rád i střídám, ono by se to i prý mělo a já je používám vždycky tak třeba měsíc, pak je vysadím, používám chvilku zase jiný šampon a pak se zase vracím k tomu původnímu šamponu třeba. Takže tak stejně jsem to dělal i tady s tím šamponem. Bylo ho teda 250 ml a hlavně ho stačilo ještě velmi malý množství, na ty vlasy krásně napěnil. Prostě nemám co k němu vytknout tady tomu šamponu. Možná jenom tu cenu, která není zrovna úplně nejnižší, ale myslím si, že Kerastase je jedničkou na trhu, co se týká vlasové péče, protože vlastně L'Oréal, nebo Kerastase, to je L'Oréal, tak oni byli snad první, který vlastně vymysleli barvy na vlasy, nevím to úplně teda přesně, vlastně od vzniku té značky se věnují jenom prostě té vlasové péči. Pak tu mám spotřebovaný úplně po mega dlouhé době odličováč voděodolného make-upu,
dvoufázový nebo dvousložkový od Oriflame, tenhle ten je ještě v té původní staré verzi, teď už je takový nový, myslím si, že má hranatou lahvičku, byl fajn, já jsem s ním byl naprosto spokojený, odlíčil prostě všechno, i voděodolný make-up, linky, nebyl s tím žádný problém, než nepálil v očích, neštípal, takže pro mě prostě super přípravek a klidně bych si ho objednal třeba i v té nové verzi teďkon znovu. Mírak měl teda 100 ml a jak říkám, prostě byl fakt fajn. Pak to mám spotřebovaný tady to mini baleníčko zubní pasty od Swiss Smile a tohle to je bělící pasta. Já jsem tenkrát dostal dvě takhle ty mini balení tady té a pak ještě dvě herbal, tu ještě tam máme. Byla ta pasta fajn, jako nemůžu si stěžovat, že by byla nějaká špatná třeba nebo něco, ale nemůžu ani říct, že by byla úplně wow, že super, jako hned mám to vybělý zuby. Myslím si, že z těch vzorečků to úplně jakože ani nepoznáte, i když přesto to bylo 10 ml, tak ale stejně je to jakoby malá doba na zkoušení, nebo jakoby málo toho produktu na to, abyste prostě viděli nějaký efekt. Jediné, co mě teda zarazilo, bylo to, že ta pasta sama o sobě stojí nějakých 900, když si koupíte plné balení, což je naprosto brutálně hodně. Připadá mi to, že to je fakt jako moc předražený, jako za 900, když si prostě pastu asi já osobně nikdy v životě nekoupil, jo. To je prostě můj názor a myslím si, že to bude názor hodně lidí, protože je to fakt hrozně drahý a zase si nemyslím, že ty pasty by se tak strašně lišily a byla by nějaká prostě extra dobrá a nějaká horší, že většinou ty pasty prostě fungují úplně stejně. Myslím si, že žádná pasta vám nedokáže úplně vybělit zuby a také hodně záleží na kartáčku, jaký právě používáte, ten taky udělá hodně. Pak tu mám spotřebovaný pudr. Pleťový vlastně od E-Style nebo od S-Style v odstínu 01 Nude, byl takovej de facto, dalo by se říct, skoro transparentní. Byl fajn, já jsem s ním byl spokojený, používal jsem ho strašně dlouho. Ona ho vlastně dopotřebovala Markéta, protože ona potřebovala nějaký pudr. Tak jsem jí tady ten dával právě, ať ho třeba dopotřebuje. Byla s ním taky spokojená, teda není úplně jako nejjemnější namletý, to není, ale tu službu, to zmatnění a prostě ten výsledný efekt na té pleti vám udělá pěkný a myslím si, že i za ty peníze, jako proč ne. Pak tu mám spotřebovaný tonikum od Dr. Hauška, tohle to je to klasické tonikum, které je na normální suchou pleť, jako bez toho už já se nedokážu obejít vůbec bez tady toho tonika a Jarda vlastně vůbec taky ne. A tady to tonikum obsahuje jenom úročník Bolhoj a Vilín Virginský a právě je super v tom, že ho používáte jak po vyčištění pleti, právě aby se vám ty krémy lépe vstřebávaly do pokožky, tak i kdykoliv během dne právě na rehydrataci pleti, i když třeba v mrazech samozřejmě se s tím nestříkáte, protože to obsahuje i vodu, ale jakoby doma třeba nebo v kanceláři, kde je hodně, kde jsou třeba klimatizace, tak tam je ten vzduch hodně suchý, tak super je na to právě toho tonikum. A i jako nemastná noční péče právě, že to bohatě stačí na noc té pleti, jenom ji jakoby zhydratovat tím tonikem. Jo a není už třeba jí dávat nějaké prostě mastné krémy, aby se zbytečně nezatěžovala ta pleť. Takže na to určitě tady to tonikum a také se dá používat právě jako fixátor make-upu, což je další super věc. A můžete ho třeba používat i když chcete na mokro líčit, že si stříknete na štětec. Má takové multifunkční využití a já hrozně mám rád multifunkční produkty, které se dají využít. A také je super v tom, že má nádherně jemný rozprašovač, že prostě to je úplně jemňoučký ten rozprašovač, vám to udělá takovou mlhu, takže já tu lahvičku úplně nevyhodím, ale prostě si do ní třeba přeliju potom něco jiného, protože fakt je to jakoby super rozprašovač a je to škoda to vyhazovat. A další spotřebované tonikum nebo voda květinová je tady ta od Balm a je to vlastně heřmánkový hydrosol a také používá se na rehydrataci třeba pleti, může se používat i právě na sklidnění, můžete ho použít i třeba na polštář, aby se jakoby vám pěkně spalo nebo usínalo. Taky se dá použít do jídla klidně, protože ty hydrosoly vlastně se dají používat i vnitřně, takže i do jídla, to jsem teda neskoušel, ale je fakt, že když jsem se s tím stříkl a třeba se mi to jakoby dostalo do pusy, tak to bylo takový nasládlý toho tonika a
Navíc to nádherně voní jako prostě čaj heřmánkovej, to úplně jsem zbožňoval. Taky to má jemný rozprašovač, akorát tady ten rozprašovač trošku šel jakože šikmo, takhle, nešel jakoby hezky takhle, ale musel jsem si to takhle vždycky naklonit, a protože to šlo takhle ve vodorovné poloze, jo, ten rozprašovač vlastně, nebo ten samotný produkt z toho. Takže to by byla trošku taková malá nevýhoda, jinak lahvička úplně skvělá a ty hydrosoly ještě navíc nejlepší skladovat někde ve tmě nebo prostě ne na přímém slunci, protože oni mají tendenci se rychle kazit jinak. Taky by se měl skladovat maximálně do 30 stupňů, to je právě nemít ho třeba někde na slunci, na světle, nemusíte ho mít zase v lednici třeba, ale normálně v koupelně, ale aby nebyl třeba u okna, pokud máte v koupelně okno. No a to by bylo teda všechno z dnešního videa, z dnešních spotřebovaných produktů. Vy mi napište třeba, jaký je váš nejoblíbenější lak na vlasy. Docela by mě to zajímalo, protože furt tak nějak jakože hledám nějaký lak, který je super. A buď z drogerky, nebo třeba nějaký salonní lak na vlasy. Napište mi taky, jestli rádi používáte právě třeba nějaké takhle ty květinové vody nebo tonika na pleť, protože já už jsem prostě asi půl roku na ně úplně ujetej, na ty vody, a už si prostě bez nich nedokážu představit vůbec jakoby fungování. No a to by bylo teda úplně všechno z dnešního videa, tak užívejte si zbytek roku, mějte hezkého Silvestra a v novém roce se určitě uvidíme, jak jinak. Tak se mějte hezky a ahoj!